Slavorum apostolí, encyklika papeže Jana Pavla II. Biskupům, kněžím, řeholním rodinám a všem křesťanským věřícím na památku evangelizačního díla svatého Cyrila a Metoděje po 11 stoletích. Katolický smysl církve. Zvláštní zdůraznění nezasluhuje však jen evangelijní obsah učení hlásaného svatým Cyrilem a Metodiem. Velmi výrazná a poučná pro dnešní církev je i katechetická a pastorační metoda, kterou používali při apoštolské činnosti mezi národy, které do té doby neslyšeli slavit Boží tajemství ve své mateřštině a neuslyšeli ještě ani hlásat Boží slovo způsobem celkově přístupným jejich myšlení a respektujícím jejich konkrétní životní poměry. Víme, že jedním z hlavních úkolů druhého vatikánského koncilu před 20 lety bylo znovu oživit církevní sebevědomí a vnitřní obnovou v ní podnítit nový misionářský rozmach s cílem hlásat věčné poselství spásy, míru a vzájemné svornosti mezi různými kmeny a národy, a to bez ohledu na hranice, které dosud rozdělují naši planetu, určenou z vůle Boha Stvořitele a Vykupitele k tomu, aby byla společným sídlem celého lidstva. Hrozby, které se nad ní v současné době stahují, nám nedovolí zapomenout na prorocké tušení Jana 23., který svolal koncil s úmyslem a přesvědčením, že dokáže připravit a uvést období nového jara a obrody církevního života. O tématu všeobecnosti ten stejný koncil se mimo jiné vyjadřuje takto. Mezi nový lid boží jsou povoláni všichni lidé, proto tento lid zůstává vždy jeden jediný a má se rozšířit po celém světě na všechny věky, aby se tak splnila Boží vůle. Bůh totiž stvořil na počátku jedinou lidskou přirozenost a rozhodl se shromáždit nakonec v jedno všechny svoje rozptýlené dítky. Církev neboli lid boží, šíříc toto království, nic neubírá z pozemského dobra ani jednoho národa. Naopak, přeje schopnostem, vlastnostem a mravům jednotlivých národů. Pokud jsou dobré, zmnožuje a osvojuje si je a přebírající je očišťuje, posiluje a vyzdvihuje. Tento univerzální charakter, který je společnou ozdobou božího lidu, je dar samého Pána. Díky této katolickosti jednotlivé části přinášejí ostatním částem a celé církvi své dary, takže i celek jednotlivé části se obohacují, spolužijí se všemi ostatními a v jednotě společně směřují k plnosti. Můžeme klidně tvrdit, že takové chápání tradiční, ale zároveň i velmi časové katolickosti církve, které ji vidí jako nějakou symfonii různých liturgií ve všech jazycích světa spojených do jediné liturgie, nebo jako harmonický sbor složený z hlasů nespočetného množství lidí, který se zdvíhá v nespočetných tóninách zabarvených a vzájemně proplétaných k Boží chvále ze všech koutů světa a v každém historickém období, odpovídá zvláštním způsobem teologickým a pastoračním zásadám, které vedly apoštolské a misijní dílo bratrů Konstantina Filozofa a Metoděje a byly oporou jejich poslání mezi slovanskými národy. V Benátkách před zástupci církevní kultury, kteří se křečovitě přidržovali poměrně úzkého chápání církevní skutečnosti a byli proti tomuto jejich chápání, svatý Cyril ho neohroženě bránil a uváděl jako důkaz skutečnost, že mnoho národů zavedlo už v minulosti psanou a prakticky používanou liturgii ve vlastní řeči, jako například Arméni, Peršané, Abazgové, Gruzínci, Sugdové, Góty, Avaři, Turzy, Chazaři, Arabové, Koptové, Syřané a mnozí jiní. Připomenul, že podle Boží vůle slunce svítí a déšť padá na všechny lidi bez výjimky a dodal. Což nedýcháme na vzduchu všichni stejně? Nestydíte se, uznávajíce jen tři jazyky a přikazujíce, aby všechny ostatní národy a plemena byly slepé a hluché? Povězte mi, Boha děláte bezmocným, že nemůže toto dát, nebo závistivým, že nechce? Na historické a dialektické důkazy, které proti němu uvedli, světec ve svých odpovědích obyčejně vycházel z písma.
Každý jazyk vyznává, že Ježíš Kristus je Pán ke slávě Boha Otce. Celá zem se ti klaní a pozdvihuje tebe zpěvy. Zpívejte žalmy ke slávě jeho jména, jeho slávu šiřte chvalospěvem. Chvalte Pána všecky národy, oslavujte ho všecky země. Církev je katolická i proto, že ve všech lidských okolnostech a poměrech umí předkládat zjevenou pravdu, kterou ochraňuje neporušenou v jejím božím obsahu, a to tak, aby odpovídala vznešeným ideálům a spravedlivým očekáváním každého člověka a národa. Konečně, každý odkaz dobra, který každá generace odevzdává potomkům společně s neocenitelným darem života, tvoří jakoby obrovské a různobarevné tkanivo, které není dokončené a skládá živou mozaiku všemohoucího a nadevším vládnoucího Boha, který se projeví v celé své nádheře až na konci času. Evangelium neochuzuje a nezháší to, co každý člověk, kmen, národ a kultura v průběhu svých dějin uznávají a uskutečňují jako dobro, pravdu a krásu. Spíš podněcuje k přizpůsobení a rozvíjení všech těchto hodnot, aby se podle nich velkodušně a radostně žilo a aby se doplňovaly tajemným a povznášejícím světlem zjevení. Tento konkrétní rozměr katolickosti, vepsaný samým Kristem Pánem do samého základního zřízení církve, je něčím konkrétním, není něčím statickým, nehistorickým a povrchně jednoznačným. Naopak, vzniká a rozvíjí se v určitém smyslu každodenně jako něco nového, co plyne z jednomyslné víry všech, co věří v trojjediného Boha zjeveného v Ježíši Kristovi, kterého hlásá církev působením Ducha Svatého. Tento rozměr vyplývá celkem samovolně ze vzájemného respektu, který je příznačný pro bratrskou lásku vůči každému člověku a národu, ať je velký nebo malý, a z čestného uznávání všeho, na co mají bratři ve víře právo. Tento katolický rozměr církve se taktéž projevuje v aktivní spoluzodpovědnosti a velkodušné spolupráci všech ve prospěch všeobecného dobra. Církev všude uplatňuje svoji univerzálnost tím, že přijímá, spojuje a povznáší svým vlastním způsobem a mateřskou péčí každou opravdovou lidskou hodnotu. Současně se na všech polednicích a rovnoběžkách, jakož i v každé historické situaci, přičiňuje, aby získala Bohu člověka a všechny lidi, aby je spojila navzájem mezi sebou i s Bohem v jeho pravdě a lásce. Každý člověk, národ, kultura a civilizace mají svoji vlastní úlohu a svoje vlastní místo v tajemném božím plánu a ve všeobecných dějinách. Milosrdný a dobrý Bůh, který očekává, že všichni lidé se budou kát, aby všichni byli spaseni a došli k poznání pravdy. Bůh, který nestrpí, aby lidské pokolení podlehlo slabosti a zahynulo, upadnout do pokušení nepřítele. Naopak, ve všech dobách a letech nám stále uděluje mnoho různých milostí, a to stejným způsobem od začátku až do dnes. Nejprve prostřednictvím patriarchů a otců, po nich prostřednictvím proroků a konečně prostřednictvím apoštolů a mučedníků, spravedlivých mužů a učitelů, které si vybírá ze středu bouřlivého lidského života. Evangelijní poselství, které svatý Cyril a Metoděj přeložili pro slovanské národy a při této práci moudře vynášeli z církevního pokladu staré i nové věci, bylo odevzdávané hlásáním a katechezí v souladu s věčnými pravdami a zároveň bylo i přizpůsobené konkrétní historické situaci. Díky misijnímu úsilí obou svědců slovanské národy si mohly poprvé uvědomit svoje povolání a mít účast na věčném záměru Nejsvětější Trojice ve věčném plánu spásy světa. Takto poznali i svoji vlastní úlohu v dějinách celého lidstva, stvořeného Bohem Otcem, vykoupeného Synem Spasitelem a osvíceného Duchem Svatým. Díky tomuto hlásání schválenému tehdy církví, jak římskými biskupy, tak i cařihradskými patriarchy, Slované se mohli cítit společně s ostatními národy, země, potomky a dědici smlouvy, kterou Bůh uzavřel s Abrahamem. Takovýmto způsobem, díky církevní organizaci zřízené svatým Metodějem a díky tomu, že si uvědomili vlastní křesťanskou identitu,
převzali svoje místo a úděl v církvi, která byla nyní založena i v této části Evropy. Proto i jejich dnešní potomci zachovávají radostnou a závaznou vzpomínku na toho, který se stal spojujícím článkem řetězu velkých hlasatelů Božího zjevení ve Starém i Novém zákoně. Po tomto všem milostivý Bůh za našich časů pro náš národ, o který se dosud nikdo nestaral, poslal našeho učitele, blaženého Metoděje, aby vykonal dobré dílo. Jeho ctnosti i boje přirovnáváme bez toho, že bychom se museli červenat k ctnostem a boju těch starých bohumilých mužů. Evangelium a kultura. Solunští bratři zdědili nejen víru, ale i kulturu starověkého Řecka, která pokračovala potom v Byzantské říši. Je známo, jak důležité bylo toto dědictví pro celou evropskou a přímo či nepřímo i pro světovou kulturu. V evangelizačním díle, které vykonali jako průkopníci v oblastech obývaných Slovany, je současně zahrnutý vzor toho, co dnes nazýváme inkulturace. To je zasazování evangelia do místní domácí kultury a současně i začlenění těchto kultur do církevního života. Tím, že zakořeňovali evangelium do místní kultury národů, kterým ho hlásali, svatý Cyril a Metoděj si získali zvláštní zásluhy o vytvoření a rozvoj této kultury, nebo lépe řečeno mnoha různých kultur. Všechny kultury slovanských národů opravdu vděčí za svůj vlastní začátek a rozvoj právě působení soluňských bratrů. Jejich originálním a geniálním výtvorem je abeceda pro slovanský jazyk a tou přispěli jako základním přínosem ke kultuře a literatuře všech slovanských národů. Potom překlad posvátných knih, který zhotovili Cyril, Metoděj a jejich žáci, dodal kulturní schopnost a důstojnost jazyku staroslověnské liturgie. Ten potom byl po dlouhá staletí nejen jazykem církevním, ale i úředním a literárním, ba dokonce hovorovým jazykem vzdělanějších tříd ve většině slovanských národů, zvláště u Slovanů východního obřadu. Byl používán i v krakovském chrámu svatého kříže, kde se usadili slovanští benediktíni. Zde vyšly i první liturgické knihy, tištěné v tomto jazyku. Až dodnes tento jazyk používá byzantská liturgie východních slovanských církví řeckého obřadu, a to jak katolických, tak i pravoslavných, ve východní a jihovýchodní Evropě, jako i v různých západoevropských zemích a také v římské liturgii chorvatských katolíků. V historickém vývoji Slovanů východního obřadu sehrál tento jazyk stejnou úlohu jako latina na západě. Zachoval se však ještě dále, částečně až do 19. století, a působil přímo svým vlivem i na vytváření domácích literárních jazyků, kterým byl velmi příbuzný. Tyto zásluhy o kulturu všech slovanských kmenů a národů působí, že evangelizační dílo svatého Cyrila a Metoděje je v dějinách i v životě těchto kmenů a národů stále živé. Význam křesťanského tisíciletí. Apoštolsko-misijní činnost svatého Cyrila a Metoděje, spadající do poloviny 9. století, můžeme považovat za první účinnou evangelizaci Slovanů. Rozvíjela se v rozličném stupni na jednotlivých územích, ale soustředila se hlavně na oblast tehdejší Velké Moravy. Zaujímala především kraje metropolitního sídla, jehož biskupem byl Metoděj, to je Moravu, Slovensko a Panonii, čili oblast dnešního Maďarska. V okruhu velmi rozsáhlého vlivu této apoštolské činnosti, hlavně zásluhu misionářů připravených svatým Metodějem, se nacházely i další skupiny západních Slovanů, zvláště Češi. První historický český kníže z rodu Přemyslovců, Bořivoj, byl pravděpodobně pokřtěný podle slovanského obřadu. Později tento vliv zasáhl i lužicko-srbské kmeny a území jižního Polska. Po pádu Velkomoravské říše, rok 905 až 906, tento obřad však byl nahrazený latinským a Čechy byly přičleněné církevně k řezenskému biskupství a k salcburské metropoli. Pozornost si zasluhuje skutečnost, že ještě v polovině 10. století
V době svatého Václava se oba prvky silně navzájem pronikaly a vzájemně prolínaly i oba liturgické jazyky, slovanský a latinský. Jen na tomto základě se mohla v Čechách vyvinout křesťanská terminologie, ze které se potom vyvinula a upevnila církevní terminologie v Polsku. Zpráva o knížeti Vyslanu, nacházející se v životě Metoděje, je nejstarší historickou zmínkou o jednom z polských kmenů. Chybí však dostatečné údaje, aby bylo možné tuto zprávu spojit se zřízením církevní organizace slovanského obřadu v polských zemích. Pokřtění Polska roku 966 v osobě prvního historického panovníka Měška, který se oženil s českou kněžnou Doubravkou, probíhalo zejména působením církve v Čechách a touto cestou se dostalo křesťanství do Polska ze Říma v latinské formě. Přece však zůstává skutečností, že prvé počátky křesťanství v Polsku jsou určitým způsobem spojené s dílem bratrů z daleké Soluně. Péče svatých bratrů přinesla ještě viditelnější plody mezi balkánskými Slovany. Díky jejich apoštolátu se upevnilo už dříve zakořeněné křesťanství v Chorvatsku. Cyrilometodějská misie se upevnila a podivuhodně rozvinula v Bulharsku, zvláště prostřednictvím jejich učedníků vyhnaných z původního působiště. V této zemi, díky svatému Klimentovi Ochridskému, vzniklo velmi účinné středisko mnišského života. Zvláště se tu rozvinula abeceda nazývaná Cyrilice. Odtud se potom šířilo křesťanství do dalších oblastí, až přišlo přes sousední Rumunsko do staré kyjevské Rusy a později se z Moskvy rozšířilo dále na východ. Za několik let připadne na rok 1988 tisící výročí pokřtění kyjevského knížete svatého Vladimíra Velkého. Rodina slovanských národů proto brzy a právem uznala svatého Cyrila Metoděje za otce svého křesťanství a své kultury. V mnoha ze vzpomenutých oblastí, ačkoliv tam už působili různí misionáři, většina slovanského obyvatelstva si ještě v 9. století uchovávala pohanské zvyky a pověry. Pouze na území, které obdělávali naši svědci nebo které připravovali na zasetí víry, křesťanství vstoupilo v následujících stoletích definitivně do křesťanských dějin. Jejich dílo je též velmi důležitým přínosem pro růst společných křesťanských kořenů Evropy, které svou pevností a životaschopností tvoří jeden z hlavních styčných bodů, na který musí brát zřetel každý vážný pokus o znovu sjednocení našeho světadílu novým a aktuálním způsobem. Po 11 křesťanských slovanských staletích vidíme celkem jasně, že dědictví soluňských bratří pro Slovany je a zůstává hlubší a pevnější než jakékoliv rozdělení. Obě dvě křesťanské tradice, východní, která pochází z Cařihradu, a západní, pocházející z Říma, vznikly v lůně jediné církve, ačkoliv v rozličných kulturách a při různém přístupu k těm stejným problémům. Takováto různost, pokud správně chápeme její původ, hodnotu a význam, může jen obohacovat evropskou kulturu i její náboženskou tradici. A může se právě tak stát přiměřenou základnou pro její duchovní obnovu, po které tolik toužíme. Už od 9. století, kdy křesťanská Evropa nabyla nové obrysy a uspořádání, svatý Cyril a Metoděj nám předložili poselství, které se ukazuje velmi časové i pro naši dobu, která v důsledku tolika složitých náboženských, kulturních, občanských a mezinárodních otázek hledá zdůvodněnou jednotu ve skutečném společenství různých složek. Můžeme říci, že pro tyto dva hlasatele evangelia byla příznačná jejich láska ke všeobecnému církevnímu společenství na východě i na západě, ve kterém vyhradili místo pro novou církev, která se rodila ve slovanských národech. Od nich vychází i pro dnešní křesťany a lidi naší doby výzva, aby budovali toto společenství společnými silami. Příklad svatého Cyrila Metoděje platí však ještě víc zejména na poli misionářské činnosti. Ta je totiž základní úlohou církve a dnes je zvláště naléhavá ve formě už výše vzpomenuté tzv. Inkulturace.
Oba bratři nejenže plnili svoje poslání s plným respektem vůči kultuře, která u slovanských národů už existovala, ale pomocí náboženství ji též ustavičně zušlechťovali a zvyšovali její úroveň. Podobně i dnes starobylé církve mohou a mají pomáhat mladým církvím a národům, aby jejich vlastní identita dozrávala a rozvíjela se. Cyril a Metoděj jsou jakoby spojovací článek, jakýsi duchovní most mezi východní a západní tradicí, které obě splývají v jednu velkou, všeobecnou tradici církve. Jsou nám vzory a zároveň i patroni v ekumenickém úsilí sesterských církví západní i východní. Oni se snaží dialogem a modlitbou znovu najít viditelnou jednotu v dokonalém a plném společenství, takovou jednotu, jak jsem to již řekl během své návštěvy v Bari, která není ani absorbováním jedné druhou, ani čirým splynutím. Jednota je střetnutí v pravdě a lásce. Těchto darů se nám dostalo od Ducha Svatého. Cyril a Metoděj svými osobnostmi a svým dílem jsou postavy, které vzbuzují ve všech křesťanech velkou nostalgii po sjednocení a po jednotě mezi dvěma sesterskými církvemi východu a západu. Pro dosažení plné katolicity každý národ, každá kultura má ve všeobecném plánu spásy určenou svoji vlastní úlohu. Každá zvláštní tradice a každá místní církev mají zůstat přístupné a pozorné vůči jiným církvím a tradicím a současně i vůči všeobecnému katolickému společenství. Kdyby zůstaly uzavřené sami do sebe, hrozilo by jim nebezpečí vlastního ochuzení. Tím, že Cyril a Metoděj uplatňovali svoje charismatické dary, přispěli rozhodujícím přínosem při budování Evropy, nejen pokud jde o její křesťanské náboženské společenství, ale i co se týká její občanské a kulturní jednoty. Ani dnes není jiná cesta k překonání různých napětí a k nápravě roztržek a protikladů, jak v Evropě, tak i na celém světě. Neboť tyto jevy hrozí, že vyvolají strašné zničení životů a hodnot. Být křesťany v současné době znamená být tvůrci vzájemného společenství v církvi i společnosti. K tomuto cíli vede otevřenost vůči bratrům, vzájemné porozumění a ochotná spolupráce velkodušnou výměnou kulturního a duchovního dobra. Jedna ze základních tužeb dnešního lidstva je skutečně snaha znovu najít jednotu a společenství pro skutečně důstojný život všech lidí na celé naší planetě. Církev ví, že je znamením a všeobecnou svátostí spásy a jednoty lidského pokolení. Proto vyhlašuje, že je ochotna plnit tuto svoji povinnost, která se stává v současných poměrech mnohem naléhavější, protože je třeba, aby všichni lidé, kteří jsou dnes navzájem úzce spojeni různými společenskými, technickými a kulturními svazky, dosáhli i v Kristu plnou jednotu. Závěr. Patří se tedy, aby celá církev důstojně a radostně oslavila tisícileté výročí, které již uplynulo od dovršení apoštolského díla prvního arcibiskupa vysvěceného v Římě pro slovanské národy. To je Metoděje a jeho bratra Cyrila a zároveň si připomenout, že tyto národy tím vstoupily na jeviště dějin spásy a byly takovýmto způsobem začleněné do počtu evropských národů, které už v předešlých staletích přijali evangelijní poselství. Všichni jistě chápou, s jakou jásovou radostí se této oslavy chce zúčastnit první syn ze slovanského kmene, povolaný téměř po 2000 roků na biskupský stolec svatého Petra v Římě. Do tvých rukou poroučím svého ducha. Pozdravujeme tisícileté výročí úmrtí svatého Metoděje těmi stejnými slovy, která on vyslovil, jak je to zaznamenáno v jeho prvním staroslověnském životopise, těsně před smrtí, když se již chystal připojit ke svým otcům ve víře, naději a lásce, k patriarchům a prorokům, k apoštolům, učitelům a mučedníkům svého slova a života a za pomoci darů Ducha Svatého dal příklad plodného povolání jak pro století, ve kterém žil, tak i pro následující a zejména pro naši současnou dobu.
Jeho blažený odchod z tohoto světa na jaře roku 885 od vtělení páně podle byzantského letopočtu roku 6393 od stvoření světa se odehrál v době, kdy se nad Cařihradem stahovala mračna a různá nepřátelská napětí stále více ohrožovala klidný život národů a dokonce i posvátné svazky křesťanského bratrství a společenství mezi východní a západní církví. V jeho katedrále, naplněné věřícími z rozličných kmenů, učedníci svatého Metoděje vzdali poslední hold zesnulému pastýři za poselství spásy, míru a smíření, které jim přinesl a kterému zasvětili svůj život. Sloužili bohoslužbu latinsky, řecky a slovansky a vzývali při ní Boha a vzdávali úctu prvnímu arcibiskupu církve, kterou sám založil mezi Slovany, který hlásal evangelium společně s bratrem v jejich vlastním jazyku. Tato církev se potom ještě více upevnila, když po výslovném papežově souhlasu dostala vlastní domácí hierarchii, zakořeněnou v apoštolském následovnictví a spojenou v jednotě víry a lásky jak s římskou, tak i s cařihradskou církví, kde misijní poslání ke Slovanům mělo svůj začátek. Když se nyní naplňuje 11 století od úmrtí svatého Metoděje, přeji si být alespoň duchovně na Velehradě, kde, jak se zdá, prozřetelnost dovolila Metodějovi zakončit jeho apoštolský život. Chci se též zastavit v římské bazilice svatého Klimenta, kde byl pochovaný svatý Cyril, a při hrobu obou těchto bratrů a slovanských apoštolů chci doporučit nejsvětější trojici jejich duchovní dědictví vlastní modlitbou. Velký trojjediný Bože, Tobě svěřuji poklad víry slovanských národů, zachovej a požehnej toto dílo. Vzpomeň si, všemohoucí Otče, na chvíli, kdy podle Tvé vůle nadešla pro tento lid a pro tyto národy plnost časů a svatí solunští misionáři věrně splnili příkaz, který Tvůj syn Ježíš Kristus dal svým apoštolům. V jejich stopách a ve šlépějích jejich následovníků přinesli do zemí obývaných Slovany světlo evangelia, radostnou zvěst spásy a před nimi vydávali svědectví. Že Ty jsi stvořitel člověka, že jsi nám otcem a v Tobě my lidé jsme si všichni navzájem bratry. Že skrze Syna své věčné slovo jsi stvořil všechny věci a povolal si lid k účasti na svém vlastním životě bez konce. Že jsi tak miloval svět, že jsi dal svého jednorozeného Syna, který pro nás lidi a pro naši spásu sestoupil z nebe, působením Ducha Svatého se vtělil v lůně Panny Marie a stal se člověkem. Že jsi konečně seslal mocného Ducha Potěšitele, aby každý Kristem vykoupený člověk v něm mohl získat důstojnost Božího dítěte a stát se spoludědicem Tvých nezničitelných přislíbení lidstvu. Tvůj stvořitelský plán, Otče, který vyvrcholil vykoupením, se vztahuje na každého člověka, zahrnuje celý jeho život i dějiny všech národů. Vyslechni, Otče, o co Tě dnes prosí celá církev, a dej, aby lidé a národy, které díky apoštolskému dílu svatých soluňských bratří poznali a přijali Tebe, opravdového Boha, a křtem vstoupili do svatého společenství Tvých dětí, mohli i nadále bez překážek, s nadšením a důvěrou přijímat tento evangelijní program a uplatňovat všechny lidské možnosti na základě jejich učení. Kéž by mohli podle svého vlastního svědomí následovat Tvůj hlas po cestách, které byly poprvé vyznačeny před 1100 roky. Kéž by se nikdo nedomníval, že jejich příslušnost ke království Tvého Syna je v rozporu s dobrem jejich pozemské vlasti. Kéž by ti mohli vzdávat náležitou chválu v soukromém i veřejném životě. Kéž by mohli žít v pravdě, lásce, spravedlnosti a radosti z mesiášského klidu, který zahrnuje všechna lidská srdce, společenství, zemi a vesmír. Kéž by při vědomí důstojnosti, kterou mají jako lidé a boží děti, uměli překonat každou nenávist a dobrem vítězit nad zlem. Dopřeji však, o Bože v nejsvětější trojici, i celé Evropě, aby se na přímluvu těchto dvou svatých bratří
stále více uvědomovala, jak potřebná je náboženská křesťanská jednota a bratrské společenství všech jejich národů a aby překonáním vzájemného neporozumění a nedůvěry, jako i ideologických sporů ve společném vědomí pravdy, mohli sloužit celému světu za příklad spravedlivého a míru milovného spolužití ve vzájemném respektu a neporušené svobodě. Tobě tedy, Bohu všemohoucímu Otci, Synovi, který vykoupil svět, a Bohu Duchu, který si oporou a učitelem každé svatosti, chci svěřit celou včerejší, dnešní i budoucí církev v Evropě a na celé zemi. Do tvých rukou odevzdávám toto jedinečné bohatství, složené z tolika rozličných darů, které dohromady tvoří společný poklad tolika rozličných dětí. Celá církev ti děkuje za to, že jsi povolal slovanské národy do společenství víry, za jejich přínos ke všeobecnému dědictví lidstva. Zvlášť ti za to děkuje papež slovanského původu. Kéž by tento přínos nikdy nepřestával obohacovat církev, evropský světadíl a celý svět. Kéž by nechyběl ani v dnešní Evropě a v současném světě a ani ve svědomí našich vrstevníků. Chceme plně přijímat všecko původní a hodnotné, čím slovanské národy přispěly a přispívají k duchovnímu bohatství církve a lidstva. Celá církev si uvědomuje toto společné bohatství a vyhlašuje, že je s nimi duchovně solidární a zdůrazňuje svoji zodpovědnost za evangelium a dílo spásy, které je povolaná i dnes uskutečňovat v celém světě až do konce země. Je nevyhnutelné sestoupit do minulosti, abychom v tomto světle pochopili nynější skutečnost a abychom mohli předvídat, jaký bude zítřek. Poslání církve je totiž stále zaměřené a stále tíhne k nezničitelné naději v budoucnost. Budoucnost. Ačkoliv z lidského hlediska se může zdát plná hrozeb a nejistoty, přece ji s důvěrou vkládáme do tvých rukou, nebeský Otče, a prosíme přitom o přímluvu matky tvého syna i církve, matku tvých apoštolů Petra a Pavla i svatého Benedikta, Cyrila Metoděje, Augustina a Boniface i všechny ostatní hlasatele evangelia v Evropě, kteří silní ve víře, naději a lásce hlásali našim otcům tvoji spásu a tvůj klid a svou namáhavou duchovní sedbou začali budovat civilizaci lásky a nový řád založený na tvém svatém zákoně a na pomoci tvé milosti, která na konci času oživí všechno a všechny v nebeském Jeruzalémě. Amen. Vám, milovaní bratři a sestry, patří moje apoštolské požehnání. Dáno v Římě u svatého Petra 2. června na svátek Nejsvětější Trojice v roce 1985 7. mého pontifikátu. Jan Pavel II.